Nahrávám offline. No, ještě ne. Nebo jo? Ještě něco počítat? Proč se s náma ty lidi minule? Po slouchosti, jak jsme hledali ty strážníky? Nevím. To je docela hardcore. Tak asi ne. Jako nějaký strážníky, ale z začátku ne přece. Začátku než, ještě než přišel Michal Zvěrka. Jo, no, nic takovýho. Pak to nějaký na konci. Pak to nějaký říkal, že jsem učil sám, ale nevím, že jsem učil tady. Třeba... Lok. Mhm. Učím taky brutální ty logy. Log. Polem. Oho. Ten zlok. To je funny joke. N na druhou plus 3 na entou. Lomeno. Jo, a lok je lomeno, jo. Mám šum, ne, strašně se řeknu. Ono asi je to jedno. No, jo. Asi skoro... No, ale jak se to vezme, to teď nevím. Nevím se promyslet, ale určitě to slovo bude fungovat. OK. No, asi bude fungovat vždycky to prokázat, ale bude to být těžší. Tak byl mi tady tyhle poslovnosti, nevím. A poradím ti jedině na to strážní toho, víc co to je. Jo. Ty něco menšího, něco většího. No, ty budeš nějak šibovat shit, či to tam mám jmenovat. Ale nemyslíš, že se vždycky obojím, ale asi tě to vyplatí. Spodní strážník mi napadá, že dám pryč 3 lentů. Já dám pryč 3 lentů. Však pěš něco. Ha! Okay. Že dám jako lna. Na druhou... A tuto určitě stoupá pomalejš než tuto, takže tuto bude dřív. Takový jo? No jakože tuto... Tak to dokáž. A nebo to udělá jinak, to je vlastně lepší. Okej, okay. No ne, tak jakože polynomální funkce bude jako... No jasně, ale to dokáž, jako formálně, aha. Nebo si najdi ještě menšího strážníka, už jmenovatele, že jo? Aha. Pak nebudeš mít třeba jenom z nějakých, jenom z N třeba a lomeno N krát něco, že jo? Já bych to pozvali, jak je dokázat, že jde k důle. Tak ještě žudám tuto. No, to je jedině ten nápad. Jo, je, není. Teď máš jmenovatel menší. Teď mám jmenovatel... Menší o 1 plus N. No. A když máš jmenovatel menší, tak ti to jde větší. Ale stejně mi to vyjde pořád 0. Ale jo, ale ty asi chceš napsat, no. Že to bude větší než, že jo? No. Lno, N na druhou. Aha. Lno. A teď, když budu zmenšovat jmenovatel, jasně, nebude to vyporosté, ano, myslím, že třeba menšíš tohle. That's my point. Jakože třeba od nějakého bodu až třeba. A nebo taky třeba nikdy, jo? Nebo to nevíš prostě, to jsi tam složitě promýšlet. Ale co když tam dáš, to poradím. Mm-hmm. Takže ten jmenovatel zvětšíš dokonce, tak to bude určitě menší, že jo? No, vlastně no. Tak to tam děláme E na 2N plus E na 2N plus E na 2N. Jakože tam bude třikrát, je? E na 2N je přepíšeš jedna. No. E na 2N je přepíšeš N, takže máš indukcí. No a E na 2N je E na 2N. Aha, okay. Takže tohle rovno splatí určitě. OK. No a teď umíš logaritmovat ty věci tak. No má jakože budu klasicky logaritmovat. No jasně. Jako podíl. Ty nemáš lokartu svědělu. Součet. Lokartu součtu, tam sice máš, na to neexistuje jediný vzoreček. Právě, jo. Ale tak E na 2N plus E na 2N plus E na 2N můžeš nějak přepsat. No, jasně, no. A když máš na N na druhou, tak si na druhou můžeš něco dělat. Kurva! Jo, aha. Dobrý. Dva je šest, že jo? Něco v tom smyslu? 6N? Počkej, to přišlo jako jak. S tímhle se vlasím. Jo, dobře. OK. Ups. Induced logaritm, sorry. Pohodě, no a teď máš logaritmu součinu. Aha. Co s tím? Já jsem součet. No. Plus? Rovná se. Tohle plus je rovná se. Dvě. Aha. No. Tak, a teď ještě máš
máš tady tohle, že jo? To si taky můžeš něco udělat, to si taky můžeš něco udělat. Mhm. Tak tohle jste jenom... No, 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 takže to je krátno, že jo, což je lnn plus lnn. No, jasně, dvakrát lnn je asi lepší, že jo? To je jasně, no. Určitě, je to lepší. Okay, je lnn. A rovnou opravdu tohle. Aha, a to je lnn 3 plus lnn a n. N by n, logaritmu. Je takhle, jo. Lnn 3 plus 2 a co to n-ko taky dát, sledu. 2 N, N, N. To můžu taky, no. 2 N, N, E. N, E. Já se budu dělat. To je dobrý napad. No, a teď už tady máš... Jo, taky by to šlo i s jiným logaritmem, že jo? To byl log. Tak tady prostě ti zůstane dvakrát nějaká konstanta, že jo? Tohle jste E na něco je E, takže tohle je jedna, ne? To je jedna. Ale když tam bylo log E, tak je to jedno. No, tak je to, protože teď máš lnn n lomeno n, jakoby. Takže to vím, že to je většina. Máš lnn n lomeno n, no. To chová, že jo? Ano, protože tohle jste N. Ale jak to tam dostaneš, aby tam měli jenom lnn n a N nějak? Jakože vytknu něco, ale to odsudně vytknu. No, když máš třeba, já nevím, N plus 1 lomeno N na třetí, tak co tam děláš, aby se z toho zbavil nějak? Vidělíš to celý čítelný minulatel? Enkem. Enkem, ne? Ty zostaneš, že tam se tam lomeno na druhou? No. A to pak už jde? Čus. Čus. Já nevím, na co spáš, jako abych se to vyčal. Co bych to jedno lomeno na třetí, ne? Já bych se zvolil... Ok. Jsi spočet. No. Dobrá. Takže čím to tady, na co bych to dal jenom to? Nazarek. Počítal, co jsem ti posílal. Už nevím, co to bylo. To bylo, že máš skládání rychlostí, nebo tam to bylo napsané, že skládání rychlostí, ale v podstatě zhruček pro relativistické skládání rychlostí. A psal jsem, že když tam dáš rychlosti od 0 do C, takže ti ten zhruček se vyhodí rychlost mezi 0 a C. Čeho se chceš bavit? Tohle to. Čeho se bavit? To nic. Na to jsem koukal a přepíšteme to složitý. No, je to docela složitý, my jsme to nevymysleli s Miroučkem, ale našli jsme dva způsoby, no, ale to je docela kusí. To ukážu. Já nevím kam vůbec důvod, takže jako to je takový pečeš. Jako proč já vlastně nevím. To by se spočet, tak já chci pryč co dá? Ten logaritmus n? No, potřebuju, když teď bys všude dosadil nekonečno, tak jsem logaritmus nekonečno, ale logaritmus ze 3 plus 2x nekonečno. Ano. Což by není definovaný výraz. Přesně. Takže, a víš, tady bez důkazu, logaritmus n lomeno n, že to ti jde k nule. No. Takže bys asi chtěl logaritmus n lomeno n, když už. Logaritmus n lomeno n, no. Tak to udělám. Takže to 2n tady odsud? No, nevím, proč 2n, ale n, ale třeba o to. OK. Takže oboje teda podělím 1 lomeno n. Aha. Takže to spíš vyná, že to bylo n. Podělím n lomeno n. Takže 2 lomeno lomeno n. Aha, to celý. Lomeno 3 plus... Což jsme tam dělili. Tak už řekl, že to dělíš, tak asi... Ne, jako, myslím, jako od sebe oddělovat, jestli se mi to vadí. 2n lomeno... Tak 2n lomeno n, kolik asi. Ono n, tady dám to n, že? Aha, tak a teď to nahoře, když to ano. Tohle lomeno n jde k čemu? Tohle jde k nule. Ten spodek jde k čemu? Tohle jde k nule a tohle jde k jedničce. K jedničce, výborně. Ano, a nula lomeno dvěma je? Něco jako nula. Aha, takže jsi našel, že tenhle strážník máme tu nula. Jo. To se nerovná nula, určitě ten výraz. Jakože limita toho se rovná. To je nic jiný.
Jo, akorát, že on existuje strážník, který není člověk a taky je tam. Ještě jenom neexistuje strážník. Že existuje strážník, který není člověk a taky to ohraničuje. Okay. No, teď toho vrch. Takže by to chtělo najít lepšího spodního. Sorry. Jo. No, sorry. Že to bude jako něco jako nula je menší než třeba tři, tady víš. Ne, ještě víte, že tohle je třeba větší než tři. No, já nevím, kolik víte ta limita tohoto. To nevíš, no? No, ale říkám, že třeba limita bude, já nevím. No třeba tři. Třeba tři. No, no, něco takového, takže jako ta nula je mimo se jako nepomůže, že? Ne. No. Ten čitatel, tam je lepší si vzít to druhý, než DM na druhou. Nechat tam ty největší členy. Mm-hmm. Okay. To nejbližšího strážníka. No, tři na entou, lomeno. No, spolu bylo stejně, ne? Jo. Jo, on to tady taky. No, a teď ta myšlenka už bude stejná. Tak to bude N, velikomu 3. No, to tak. Over. Co? Velikomu 3, to je součenství, sakra. Na 3. Plus 2N na E. Tak. Jo, teď když tohle to poemkuju pryč, takže tohle bude N. Lomeno n logaritmus 3 děleno na 3 lomeno n plus 2 na tohle e lomeno n. Nic, zafixujeme se. Takže to mi vyjde lomeno 3, tohle to je k 0, tohle mi jde k 2 tečka. Počkej, ne. N lomeno, to je lomeno e. Tak to není, ale jasně. Takže celý ti to jde k čemu? Takže celý mi to jde k lomeno 3 lomeno 2. Přesně. Tak a teď ještě ukázat, že existuje strážník, který je na druhé straně. Na druhé straně a že jde k tomu samému a máš našel si limitu. Co by to mohlo být? Tak teď se ještě zvětšovat čitatel a zmenšovat jmenovat. A zmenšovat toho ten jmenovatel ne zase moc. Ale zase tak, aby si s tím mohl něco dělat. Prostě. No, kdybych udělal nahoře to stejný. Ne, nahoře asi těžko. Nahoře ne. Dělal to stejný, ale že jako nebudu počítat ty zase, že mi to bude jenom ten. No, no. Jako. Takže lomeno. Myslím, že fix asi. Lomeno. Oranž bych psal, ne? Ne, protože nejde, ne? Jo, to jsem vzal. Šápu, proč? No, tady na dvě, no. A no, tam nahoře. Co by to nechal tak, jak to je? Tak to, a to, co pak budeš dělat s logaritmem součtu? No, co bys tam dala něco, co umíš se číst? Jako tím nemyslím, co tam byla plus dva prostě. Tak. Jasně, že tam mám tři nebo tři. No. Jasně, okay. No. Plus tři na entou, typicky jen na entou, takže tohle je jako dvakrát tuto, takže to je lano dvě na, a to rozepíšu, ty nejde, prostě tohle je dvakrát tři na entou, to špatí tohle, že jo, což je tři na dvě entou, já zapíšiš teď. Nebo spíš to něco budu spíš. 2x7, 2x1, takže 3 na entou rovná se, no, to je pravda. Což se spíš hodí, jako, potom... Ne, počkej, co? Není. Co? Já tam vidím to dobře, nikdy tam nejsou. Tak, no a tohle můžu rozdělit na logaritmy, takže lomeno 2 plus lomeno 3 na no, upr lomeno e na 2 na, což je... Takže se pokračuje tak nějak logicky. Barvna. Jasně. Barva. Takže... Barvna barva. Aha. Tak tohle vlastně je konstanta lomeno něco, co jde do high, tohle je 0, to první. Počkej, to jsi trošku rychle dokázal. No, lomeno 2 lomeno lomeno e na 2 n. To vidět, jak to dokáž. No, ale to je 0, že?
Dá na to vědom, jak mi to dokašle. No, tak proč to nezlo, jak to řekl předtím? Ještě jednou, proč to nezlo, zase neuděláš nějaký logaritmický pravidla, úplně stejně jako předtím. A dostaneš se jenom lomeno na všude. OK. Chápeš? Chápu. Když to předtím šlo tak jednoduše, tak proč si to komplikovat nebude? Nechám to jako předbíhat trošku. Jo, Michal nepřijde, nemáš taky ne. Já jsem se tak těšil na limitu 1 lomeno N. Tak, no... No tak dělám, budu dělat, že si to směje. Župěně vidím, jak tam jde matkovat tam a zpátky a psát úplně jiný věci. No, pokračuj. Jako kdybych to nebyl. Jako kdybych to nebyl. Dvě, no, no, no. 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 Takže to mám lono dvě. No. Lono dvě, no. Lono E. Super. A hoře ještě těch jedno vět, ne? Plus lono tři na to. Plus. A ty to rozděluješ mu to půjky. Já jsem si jako by to hrnulo plus nic. Na tři na ento... Musíš hodně mačkat na ten over, jo. Over, dvě na... Lana. No a s tím čitatelem? Tam se hodně před... To se... Kulové... No. No. Takže... Tak a v limitě celý ten nevírá. Tak a tuto... Limita, tutoho... Bude... Tuto bude nula. Chlata. Prosím? Zase nic nemáš taky. No. A tohle to je 0 mnod, no, že? Takže to, no. Takže to limita 3, to je logo, jak musí 3. A tohle je 2 krát 1, takže 2, což je... To stejný, co je tady. Whatever. Takže? Takže to je limita i tu. Přesně. Nice. No ten bacha na ty strážníky, protože najde, že, to, že třeba by si měl nekonec se na nekonečném. Jako cool. A zrovna tohle bez libovolního strážníka je zjevní větší než nula, že jo? No, zpět jedně asi ne. Asi nebude, to jsem byl víc. No ale pro velký N je tohle zjevní větší než nula, že jo? A bez počítání vím, že mi tohle vyjde pro třeba miliardu, mi tohle vyjde zjevně obvykladný. Takže celý ten strážník je vlastně pek ničemu. Tady jsi takhle uvěřil. Že pro všechny. Šipeře. Pravda. Třeba přijít na dvě místa. On se Adam za druhé učil zbírat tady. To mám otec, půjdeš klikat? Co říkáš? Náboj, lol. Co říkal? Něco klikat samozřejmě. Čus? Já. Tomáš ani Michal už nepřijde, takže jsme takhle. Zde. Dej. Michal nepřijde. Tak si myslíš, že na limitu je tam mnoho N? No, závorky. No, závorky můžeme dělat i tak, ale kdyby to se učet nechce. No, dnes to bylo matematický náboj, to bych prostě vám mohl dát nějaký příklad z něj. Náboje? Ty vole, to je za hardcore. Ano, to je to. To je přesně ono. Ale mám tady pro vás indukci docela pěknou příklad. Tak než dáš náboj. Já tohle vyfotím. Jo, super. Já doufám, že tam třeba pak budem najednou všechny ty já tam vyfocený uložený, jo? To jako nemáš, jo? Tam nedal už. Protože jsem vždycky výdej, no. Destinace.cz Každopádně. Teď jsem. A já jsem na streamu. Začali jsme streamovat ten notebook, jako, který byl tak jako oranžovej. Takže jenom natáčí, pak to tam hodí. Jako zvuk dobrý, ale FPS tak jako 5 až 10. Jako fakt to nedávám. Tak na tabuli to stačí, ne? Jo, ale tak jako to. No. Ale je tam asi hodina streamu, pak to můžeš vidět na mailu. Tak. Mám pro vás indukci. Hodina? No, tak to stačí 8 notebooku. Případně 3 artiklova. Ne, jako existuje nějaká možnost, jak dotáhnout přes fire vire tu kameru víc než 3 metry, protože neexistuje delší než 3 metrový kabel prostě. No, tak určitě by to šlo zkonvertit na lanku. Nebo po ethernetovém kabelu, tak ne, přímo lanku. No mě nebo to, že ten jsem počítač to úplně v pohodě zvládne, že jo? No, streamovat, no, konvertovat najednou 5 takových kamer. Protože tam je to grafika, že jo? A to, ale tenhle ne, takže jako mě by stačilo vzít ten kabel, existovat delší a připojit do toho počítače a streamovat z něho. Ten, no, jasný. Veškerý, co mi stačilo. Já jsem to chtěl vyzkoušet, jak to funguje, takže jsem zapnul VLC ten. Ten mi převádí z Firewire na stream na Dashow. A Dashow jsem dokážu načíst z OBS a streamovat to ven. Ale ty dva streamy najednou to nedalo prostě. Jako, no, z VLCčka do toho v pohodě a normálně streamovat třeba plochu to zvládne. Jako 30 FPS v pohodě nebo 60, když nic moc nedělám. Ale jako najednou už to... Ale myslím jako přímo ten Firewire jako narvat do UKPčkýho kabelu na druhé straně odsaď. Je takhle, jako, že by existoval, myslím.
Jako, že... no, nevím, jestli přímo jako přes IP nebo nějakým jiným stylem, ale minimálně přes IP by to fungovalo, krabby to muselo... Zase takhle, kdybych si měl jako schánět a kupovat krabičku, která převádí třeba Firewire na to, tak si spíš koupím za 3000 webkameru, kterou dám sem. No, že jako přes USB připojím, no, jen tak už. No. A ten obraz je super jako s to, že on to má zoom, že jo, pojď, ale... No, ale počítám, že tamhle převodník by mohl být tak jako 15 na každý straně, no. No, bylo by právě, no, takže jako říkám. Ale zase bylo by to uznutelný i jinde, ne? To jo, no. Já se ty kamery jako nechci vzdát jen tak, že jo. No to chápu, to jako kdyby to měla být jako pápka, ze který bude na hovno obraz, tak prostě tohle to člověk nepustí, že jo. A pro má obraz dobrý navíc. No, to už je ta mý podstatná věc. Na komatiku? Já si udělám léčku rychle. Tak dělej. To jako moc jako pomalu nejde, protože na mikrofon to vyhuť rychle nemohli. Tak dělej. 18.27, pěkný. Já zaprosím krokom, já jdu do kuchyně. Tohle je dobrý příklad. Až se tím to mám ještě pro vás ten modrý, tak vyřešit ten náboj. A to? Že ještě tím mám ten modrý pro vás. Když to bylo předtím, tak jsem myslel, že to bylo vyřešilo. No, zprávku jsem se vyřešil, já ještě to nemůžu zatajit tady vám bývá. Strašně lidí. Ale jako jsem pochválil jako s minimem nějakých jako šťouchů jsem se tam dostal. Aspoň to přišel. Asi je to F0 rovná se stupeň, no. Tak. Okej. A jo, taky bez Pavla to půjde. Tam vlastně vůbec nemusí být to F0 zadaný. Tak to mám dobře rozumím, to je vybrat čeho posloupnost. Tak vybrat čeho posloupnost. To jsem zrovna dneska používal. Okej. A jak dokážeš tohle? To pak půjče jenom o ten 3, toto se platí pak. No, tak jako je v 1 a F2 asi spolu jsou soudělený, bych si typ. A 2 a 1 je spolu taky soudělený. V jedničky ne, jsou ne, nesoudělený. Jo, počkej, to je pravda, ale dvojka a jednička je soudělná. Jo, počkej, s jedničkou, jasně. S jedničkou už jako nesoudělný. No, ale i o ten větší rovna 3 je to nesoudělný. Tak to bude, můžeme dát třeba o ten zrovna 100. Můžeme. Případ, pořád. No, jsem životě neslyšel to. A mohl to nazvat base case? No jo. Dobře. Či jo, když už. Tak. Takže bylo za každého podmínka. Měl být s pomlčkou, ne? Takže F3 rovná se... Já bych prostě napsal N rovná se 3, dvojtečka. F4 rovná se 3. Aby jsou ne, nesmí dělný. Ano. Mám dokázat, že jsme nezavudělný? Ne. Ale dokáže pro dvojice do trojka. Myslíš v tom výsledku nebo v tom indexu? Oboj. Ok. Žurno ti bude tačit jednoho, dokážeš to druhý docela. Takže step.
No v tom výsledku by musel posčítat F2, F3, že jo? No, jo. V tom indexu by musel posčítat 2 a 1. Jo. Takže předpokládáme, že Fn... Já to za to píšu matematicky. Děkujeme. Tak to musíme dovolit. Aha. To je zase napakovaný docela. Ještě tady mám věci od minulého týdne neodevřený nějaký tohle. Já jsem si říkal, že nebudeme to přání ze sladkým přemýroušek. Dobře, jenom je ty. Právě jsem nemyslel. Ty byl, dneska to mám na anglicky dokonce. Jako, my jsme to chtěli mít anglicky. My jsme hlavně nechtěli základní případ. No, protože nemá teda ti češtiny. Ne, nemám rádi anglicizmy. Jako takový ty... Umělý. Jo, to je... Fouk hlavně. Umělý nepoužívaný. A jak se tomu to správně má říkat? Tak to je jedno. Vždycky napíšu, jako, že třeba v tomhle případě N rovná se 3.2, nebo N rovná se 1, nebo 1, a tak dále. A hlavně je to fouk, že jo? Cipus. Že existuje P takový, že... tenhle zápis nechápí. Možná jak jste peprova číslo, který dělí Fn plus 1 a dělí Fn plus 2. Jo, aha, jasně, já jsem to vidím. Zajímavý způsob. No, jako jo. Jako jo, ale jo. Ale třeba to bude, já nevím. Ale nevím. Takže to jakože... A dále, jako to teď bude dělat spor, nebo? No, teď dělá spor. A to vlastně vyplývá, že musí dělit i Fn. Protože mám modulární aritmetika. Aha. No to je spor s tím, že Fn a Fn plus 1 jsou nesoudělný. Asi jo. Jistý? Michalovo místo. Konrad křivol, no. Jsem viděl spor, teď fany na blesk. Ano, mi to připomíná něco jiného, tak to nepíšu. No, ty ještě něco se stalo? Kde? Ta houba. Jo, nejde. Já jsem udělal nějaký. No, to se není žádit. No, to je předpoklad, že když se pro číslo takový, který dělí jak Fn plus 1 a Fn plus 2. Protože Fn je Fn plus 2 minus Fn plus 1, tak to první, že musí dělit i to Fn. Aha. Ale jestli to pro číslo dělí jak Fn, tak Fn plus 1, tak je to spor s předpokladem, tady to nevidím. Jo, tady. Jo. Jsem to měl úplně jinak. No počkej, tohleto je dokázané, že to neplatí pro všechny dvojice Fn a Fn plus 1, ne? To není důkaz, že to neplatí nikdy. To se trošku rozvést. Já jsem plně nechal český slovo. Tak teď je to jasný. Expensive.
Okay. Jo, asi jo, asi jo. Když jsme to dělali stylem s Rolfem? Ne, jsem to tak dělal, a Rolf dělal podobnou cestu, který jsem mu radil. Takže předpokládám, že prostě tohle nesmělný. Fn plus 2, to totiž potřebuju. Jo, teď přemýšlím s rovností tohohle. Což je z definice Fn plus 1 plus Fn. Ano, Fn plus 1. Což viděli, tak mám 1 plus Fn. No, Fn plus 1. Tohle je nesoudělný. A když člověk zamyslí, tak plus 1 je to taky vždycky nesoudělný. Ten zlomek z toho. Protože když mám nějaký zlomek A nebo B a přičím tomu jedničku, tak když kdyby tady bylo, my si to měli vysvětlit na příkladě, prostě 7 pětin třeba, tak když ty pětce přičí tam něco, co není násobkem pětky, tak bych to číslo tady. No, myslím. Cože? A, mohl lepší důkaz než ty. No, stereček. To se mi líbí víc. Taky, ne, tam se mi taky líbí, protože je nalapat, ale myslím hodně. Ale stereček musí být černý. To vidí, jsem viděl strašný hádky o tom. Tak jsem vybavil oranžový, protože se to chápu. Černý v typografickém smyslu. To taky budu říkat, ale vlastně je ukončená v typografickém smyslu. Ten typograf bys asi divil. Tak jo, fotí to někdo? Ne. Typografické správně to co dělalo, tak. Jo. Takže bez čárky, že ne oranžově. Máš ten příklad na B? Jo, já můžu to znát? Tak, když už jsme o té dělitelnosti. Spíš nedělitelnost. To nemyslím, máte. To nevím, jak to zapsat, aby to nebylo přesně to, co je tam. Aha, tak to vše přešli zatím. A nevíš nic? Najděte nejmenší kladné celé číslo, které má přesně 24 kladných dělitelů. Z nich je přesně 8 lichých. Asi bych to tam se zapomenul. Takže kladný celé číslo, tomu říkám přirozený. Kolik? Právě 24 dělitelů. A jenom chtěli vyvolávat hádky. Jasně, takže... Tak. Právě 24 dělitelů si říkal? A pro právě 8 lichých dělitelů. Z nich právě 8 lichých. Já ještě má být nejmenší takový. Jo. Nejmenší. Tak já bych pokračoval od začátku. Aby za prvních jako 8 lichých a pak zbytek sudým a prostě vynásobil mezi sebou a to se vylezá. No. Mně to taky přijde, že? Ale musíš... Pokud počítat jako dvakrát, že no, jsou různý hovící. Ale nevím právě. Nevíš, že to myslíš. Mluvíš o všech dělitelích a propočenitelích. Jo, já si právě si nevím, že dělený tyřkou a dvojkou, tak jsou to různý věci. Právě, no, tyhle to musíš vypustit, to znamená... Jak vypustit? Jakože nepotřebuješ násobit dvakrát čtyři, stočí ti jenom krát čtyři, už tam máš dopočtenu dva. Jo, právě. Právě se 4 dělitelů z nich právě 8 lichých. Tak, ještě... Ne, nevím, počkej. Jednakrát, třikrát, pět, no, jedničku. Jedničku ne, ale bych nedělal. Vzal bych si 8 prvů čísel, tak bych nenásobil. Od trojky? No. 8 lichých, jo? Ne, to různých. No, počkej, já domluvil, to automaticky je 15 a tak dál, že jo? No. Teček, no. Právě no. No, proč jsme něco 15? Počkej, já tak stejně. Ale ty nikdy neříkáš, že má právě 15, teda právě 24 prvočíselný dělitel. Ale 8 lichých. No, když mám 3x, 5x, 7, tak už mám kromě 3, 5, 7, to dělí 15, 21, 21, 35. Aha. Jo. Ale když nejdu 8 lichých různých čísel a vynázovím, mám ten součin. No, tak pak přece to už má automaticky hodně víc než 24 dělitelů, ne?
No tak to myslíš, že udělat jinak. No to jí. A ty žák. Hm? No, on existuje vzoreček na nový počet počtu dělitelů. Aha. Ještě na co já neznám. Ale myslím, že to dá celkom snadno odvodit. Ještě jenom na co existuje vzoreček na nový počet počtu dělitelů. Jo, tak jsme nedělali jsme. Ne, nedělal, to bylo spravo všechno. Tak a ta Ilorova, ne, to jsme tu dělali, ne? To je ta Ilorova funkce, ne? To je co málo říká. Ilorova funkce, jsme dělali to RSA. To ne, myslím, že je přesně to samé. Dělá Ilorova funkce. To je to fí... To je to fí, no, jo. To tam pomohl. No. Počet všech přirozených čísel takový, že fí n je počet všech přirozených čísel takový, že jedna je menší rovno k, je menší rovno n. A ne, nesou dělený, tenhle tam nesou dělený. Jo. To to pevně se nakrátko jednu. Jo. Ale pro prvé čísla. Vlastně se dá odhodit, odhodit koupnový. To je to R2, R3, R5. To jsou vlastně nějaké čísla, které určují ten nebo pro učitelný rozklad. Jo, takhle, jasně. Takže teď takže obecně napsal pro učitelný rozklad. Ano, jo, tak to je jasný. Tohle je vlastně pro učitelný rozklad. Jasně. A to se samozřejmě končí. A teď je, jak z ní odvodíme, kolik má to číslo a děli to. Jak se poznáš, že nějaký číslo je hodělitelem? Když to tě vidíš, tak je ti zvířený. Ale tak třeba máš tam, že jo... Když mám číslo a... Jakože podle toho R2, R3 asi to chceš slyšet, nebo? No. Jo. Tak sečteš ty R2 plus R3 plus R5, ne? Když jsem lečel na druhou, dva na druhou, tak to má dva dělitele, ne? Má tři dělitele. Jedničku, dvojku, čtyřku. Jo, no tak to se čteře přečte, že jedničku bude jednice. No ta, tak ty v podstatě začneš s nulovýma indexama a budeš přidávat jedničky tak, aby to bylo, aby se to zmenšilo o nejmín, ne? Teď nechám to. Jo? Může. Co mám tam jednou balbišku? Já se vím křížovou. Teoreticky, když dám jedničku, no, začneme s tím, že jsou všechny nulový, jo? Uh-huh. Takže n-ko je jedna. No. Čekaj, jak je to 8 lichých, znáš si snad sudejch. Nice. Jo, tak rychle. já jsem na tě přemýšlel, že tady jsem byla za mě, víš? Takže já... Teoreticky, abych dostal nejmenší číslo, kde je jeden sudej, tak musím připočíst k E2 jedničku. A je dva. Abych dostal další nejmenší. No jasno, vlastně sudy můžu řešit zvlášť, protože tam jde jenom o dvojku, že jo? Aby to mělo 16 sudejch dělitelů, tak tam je to asi jasný, tam budeme prostě po moc nějak dvou, nebo ne, ne, vlastně dvakrát tři je taky, to není moc nějak dvou, ale to sudejch dělitelů. Co na tebou, protože jsou tady pastelky a takový kostom. Základně je odvodit si ten vzoreček pro počet. Což máš vedle vpravo, vedle hrneč. Když mám obecně číslo N a ty zjistit, kolik má dělitelů. To prostě není součet těch Eček. Protože by protože měl být to každý. Já se kvůli budu něco psát. No, jestliže E2 máš jedna, E3 máš jedna, tak no, počet dělitelů je to jenom. Dej, už chápu, proč to není to, co říkám. A co jsi říkal ty? No, právě proto. Díky. Nemáš za co. Ještě na to řemček nepíš? Tak, ale píšu. No, ti říkám, jak to píšeš. A substituce E za X.
Jo, počkej, to mě říct ne. A hlavně ne. A to je ono, jo. Já mám nějaký číslo. Mám nějaký číslo, ne? A mám jeho prvočíselný rozklad a chci zjistit, co podle toho prvočíselného rozkladu jestli je dětěl tohle man. Jo, jasně. Těžko říct. Tak už jsi spolu viděli, myslím, že jo, víte? Ne, chci vidět, chci to zjistit z prvočíselného rozkladu. No tak vidíš prvočíselný rozklad, to pojď. Tohle vidíš, že dostaneš 2 na E2 minus X2, 3 na E3 minus X3. No, to je dělení přece. To se bude dělit snadno. Ty říkám, že dělím, a ty řekne, že ne, skoro samo. Pokud ti popíšu dělení, a ty řekne, že jo. To se rozhodli, co je dělit asi. To byla sedm jenom radši. Bych tam dal závorku, radši se sedm jenom. A když nějaký z těch rozdíků, tak hladnej, potom to je soudělný, že jo? Když však všechny budou kladný, ten dál nebude západný. Myslíš všechny? No. Protože když třeba tady budu mít minus jedna, tak to potom bude nějaký zlomek z trojku dole a ty už se nezbavím. Jo takhle, ty si řekl pro celý číslo. Já jsem přemýšlel o soudělnosti, že jo, třeba 9 čestně nesoudělný a nevíš, teda, protože 9 nesoudělný. Dáme se, jestli jde dělitelem N. Jo, jasně, já jsem debil. Jo, jo, tak všechny. Já jsem si předělal příklad. Klasika, když mi to nejde, jo. No, tak jasně. Jasně, když jsem všechny... Substituce za jiný příklad. Jasně, tak tady musíme všechny kladný. Jinými slovy, chceme, aby... No, E1 minus X2 bylo většině 0 a E3 minus X3 bylo většině 0. I to bude to platit jen pro klubu, co bych se vláku. Takže je menší nebo rovno E2? No, i takhle se pořád říká. E3 nebo rovno E3? Tak dále. Ano. No. Ještě bych napsal čárku před ty tři tečky. Určitě. A bych tě vypočítanovat chvilku. Dobře. Díky. Tamhle. No, tam to teď. Tam máš to teček vlastně. Ano, to tečka by měla být vejš. Tohle je násobení a tohle je přiteček. No, ale ta násobení má být vejš kousek, že jo? Nemá? No, násobení je jinde než tečka. U to rozhodně. Chci řekla za blinkytou? TCD, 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 TCD. Tak. A když se píšou do trojtečky za nějakou operaci, která je ve prostřed, tak ty trojtečky jsou potom tak ve prostřed. Co mě nepřišel? Jak se řekne anglicky trojtečka? L.dot. To není to, co bych chtěl. No. Znakový vůček, no, tak to je boží. Three dots. To je to zvlá chytrý. Je to zvlejtek. To je vydrží mu fakt píčevě. L.dot jsou tečky dole a C.dot jsou tři tečky uprostřed a pak je L.dot 1 dole a C.dot 1 uprostřed. To nevím, ale věřím ti. Ale tady to někde nepíšou, ale jestli tě mám věřit. A to je dole a C do té uprostřed. No. A s tou jedničkou si to řekl. To si nejde, to bylo mě vzal všech na Wikipedii, ve které jsou takhle tři tečky. Jsou tři tečky, no dobrý, máš nějaký nápad, aby to mohl najít. Jsou tři. Jo, jo. Třeba do definice nekonečné sumy. Jsem pochopil, že je to funkce C do jedna. Třeba do definice nekonečné sumy, nebo něco takového. Jasně. Následně vybavíme si, že tam povolen číslo. Já bych řekl to číslo, když tam napíšu rovnou číslo bez mezery, tak to podle mě rovnou bere číslo. Takže teď kurdebě musím přepsat své články, mám pravdu ten zmrt. A jsem byl ještě. Ale to je jenom fantické. Takže tam byl symbol, že tam je doprostřed. Jo. No doufám, že jsi napsal doprostřed trojtečku a ne doprostřed tři tečky. No jako jsou to zdaleko od sebe. Kdyby měl žít něco už relevantního. Třeba ty čárky, jestli jsou do srdce. Tak a kolik máme možností, jak vybrat ty X, aby tohle vyhovovalo? No, asi od 0 do E2, ne? Takže asi tak E2 možností. No. No a když chceme pro všechny X zároveň? No tak E2 krát E3. No ale... Krát. L.dot. Pozor, ono to je od 0 do E2. Takže?
No jasně. Jo, takže E2 plus 1 krát, no. E3 plus 1 krát. A to celý minus 1, ne? Proč? Aby tam nebyly samý nuly, až to by byla jednička. To počítám. Jsi to řekl rozhled ještě? Pro pomalejší? Ale jednička může být, tyhle tam. Jo, jednička může být, tyhle. Jo, tak jestli tě to zajímá takhle, tak jo, no. No počkej, ale jo. Jo, jednička je tam. Jednička je vždycky deletelon vlastně. Ne, tím, jak teď, jak se zvykne ty druhé čísla, že jo? Ne, no, že může být. No, já bych řekl, že může být. Tu ukážu takovou grupu, kde je ten takový prvek, nebude tam dělení. To je super grupa, ale taky grupový. Nebo ten strukturu. Ale jak se snažíte? Vy se jako snažíte zhodnocí, no. Schválně si nejděte takhle o tak píše o noci, no. Ti to věříme? Mně jedno, jak to napíšu. Já můžu psát v latexu a napíšu si to z čárku. Okay, takže tohle je velmi užitečný vzoreček pro počet dialetů, který si můžete zapamatovat. Jo, nebo odhodit teď už dokonce. A teď už se s ním snadno vyřešit tohle příklad. Tak to si někdo počne. Fakt, jo. Jsi nějaký jistý. Jako budeme optimalizovat diskretní funkce. Dobře, tak nejdřív jenom najdeme číslo, který má 24 dělitelů. Ano. To bych chtělo. Takže jak pomocí toho vzorčku najdeme číslo, který má 24 dělitelů? No tak asi udělám 24 závorek, ne? Že najdeš první 24. No, zvolím E1223 a mám hotovo. No to třeba. No. Nebo? Nebo E3 1223? Nebo E rovná se 11, E3 rovná se co? 1. No. Ty to napiš něco. No, a jak tohleto zoptimalizovat? Dobře, tak se napíšem všechny možnosti. No ale to... Tak, ale tak v podstatě jo, jestliže budeme počítat s tím, že chcem... Kurva, jak se tam to bylo takhle. Že chcem ty nejmenší, tak bychom asi... No v podstatě potřebujeme 4 rozložit mezi tohleto, že jo? A 4 se dá rozložit jako... Teď je štice, rovná 3x3. Takže 1x4, 2x12, 3x8, 4x6, pak už se opakujeme, což je... Dvakrát 6, což je 2x2x3, 3x, jo. Můžeme se dostat do brouší se mým rozkladem vždycky na konci? No to jo, já zajímám i tyhle případy, no, že? No tady to bude divočejší, protože čtyřka není pro číslo, takže tady pojedeme dvěma větvema. 2x2x6, 2x2x3. A když začneme nejdřív šestkou, tak je to 4x2x3. Přijdeme, že se to moc opakuje. No to jako, zjistil jsi, jsou to všechny možnosti. Ještě jednou pravdu. Ty první číslo rozklady jsou tady. A všechny možnosti jsou, ale všechny jejich kombinace, že jo? Aha. Ale když to na nejmenší číslo, tak asi... Chceš mít, spíš ty mám malý než ty velký, ne? No tak oni jsou všechny stejný, takže my potřebujeme, tady to mi přijde tak jako trošku. A dobře, celý to číslo je tohleto, 2x2x2x3. Takže my potřebujeme všechny možnosti, které se z toho dají poskládat. Přičemž tohle je jedna, pak to můžeme nějakým stylem zgrupovat. A čím dostaneš právě něco z toho, ale...
No, já si myslím, jestli ty, jestli to mám všechno, víš? Já víš, si myslím, jestli jste. Za to koukám. Teoreticky jo, a když bych si chtěl být jistý, tak musím co? Tak musím... Dlouho přemýšlet. No, to se bojím právě. Tohle to jsou... No, mohl bys prostě vynásobit první dvě, máš 4x3, vynásobíš z toho 4x2, 8x3x. No, ty jde o to, jak žádnou možnost nemyslnout. Než, jako jedna možnost je 4x2x3, jasný. Z toho můžeme udělat 8x3, nebo 4x6. Nebo 2x12. Jo? Chytré. Tak. Nebo co s toho můžeme udělat jiný? Nebo 2x4x3. Což asi nebudeš dělat, že jo? Ano, to můžu. Že bych tady dokazoval ještě komutativitu. Jo, ale to samozřejmě tak jako asociativita, že by se tady... Vzpomeneš na Pianovi axiomy, protože to je třeba... Takže tady mám v podstatě si všechno, takže už mi zbývá jenom vynásobit... No, ne jenom. Násobit dvojku, trojku. Takže jsme na 6x2x2. Čiže 12x2 nebo 6x4. Ano. 6x4. Bojí jsem chtěl blepop. No, předpokládám, že se dostanu. Že jo, tak to z každého mi jde 24 ještě. Oho. Která už tam je někde. Překvapivě. Hustý. Tak a... Co teď můžu ještě? Můžu to poskládat po trojicích. Takže jsem na 8x3, což už to je. To jsme skončili. A 2x12 tam tak je. 2x12 tam tak je. To všechno tam už bude. Ještě ve čtveřicí to můžeme skládat. 4x6, což tam je taky. Ano. A po čtveřicí je to 24, to je asi... Jako tu 24 budeme potřebovat, takže to je tam v pohodě. Asi takhle všechno. Takže ty možnosti 24... 8x3, 4x6, 2x12, 24, 4x2x3, 6x2x2, 2x2x2x3, 3 pětě jsem 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Jo, takže to je konec asi všechny. Ale jak bych to dělal systematicky, to nevím. No, ale vypadá to, že máme všechny. Takže to jsou všechny možnosti, které můžeme zčeknout, že jo. My potřebujeme 8 lichých. Tady v tom 8 lichých nenajdem. Tady bude lichý jenom jedno, ne? Protože všechny ostatní budou... Tohle mají být exponenty toho čísla, ale nikoliv to číslo samo samotný. Fakt? No vlastně, ty hledáš ty E2, E3. To vidíš. Kurva. Takže když si to zkusíme, třeba tuto je 2 na 2. To se dá na třetí, no? No, bylo z toho vyjde víc možností, co? Já bych dala na třetí a zbytek... Ale já si jasně, která z těch možností je nejmenší. No, je nejmenší, ale to neznamená, že nám zaručí ten počet lichých čísel. Aha. Takže jakoby nejmenší možnosti z těchto jsou krát 5 na druhou, krát 7 na třetí.
A jako ta trojka ještě může odcestovat kamkoliv. Jsou z toho čtyři možnosti. Jo. Tak to máš kolik lichých čísel? Nej, pověz. Sedm, ne? Ne, počkej, asi násobky. Ježíš Maria. V podstatě... No, kolik je tam lichých čísel? Lichých čísel je tam 3 na druhou, krát 5 na druhou, krát 7 na 3. Z toho do toho jenom, že jo? Ta sobení dvojku vám z toho udělá sudý. Takže nás zajímá jenom tady ta část. A... Jo. Takže jich 2x, 2x, 3? Plus 1 vždycky. Jo, plus 1. Jednička teď ještě. Což je trošku víc než 8. To... jo. To máme dvojku. A, takže... Takže když bude ta trojka někde tady v těch, tak jsme v prdeli. No, až tam bude 2x2, tak taky. A, když bude trojka tady, je to stejný případ, když tady je to taky stejný vlastně. Případ. Takže jediný pro nás teoreticky použitelný je tohleto. No, ale... Jsem na druhou. Ale ty jsi tady vlastně najednou odlečet před tím květničku. Cože? A to být E2 plus 1 krát E3 plus 1, tak by to mělo být 2 na 1 krát 3 na 1 krát 5 na 1 krát 7 na 2. Jo. Čiže je to bylo. Takže jedno z těchto čísel má být E2 plus 1. Jo, jasně, je zhrávu. Jasný, no. Jasný. Takže... Zjednodušuje. Dám ke schon. Máme číslo 1, 1, 2. 1, 1, 2. Takže já to tady radši... Radši přepíšu jinou barviškou. Ještě barviška. Ona není úplně moc jiná, ale jo, je. Takže 7x2, 3x5, 1x11. O 4. Je tam o 3-4 znova. To mi nevychází. Co to povedlo? 2x12. Jo, máš tam všechno jinak. Ne, to mi potom nevychází, tak tady je v skutečnosti jich 7, ale tamhle jich 1, 2, 3, 4. No ale co? Tak se na kroužku uvolí. To jsou tam dvakrát. Tam kouká se ještě, víš? Ne. Jo, to, tady jsou dvakrát, koukám tam mám právě. Kroužku si ty. No, tady to je jeden, takže no. pryč. No. Tady to je druhej. Dobrý. Takže tady to pryč. Dobrý. Tady to je třetí. Čtvrtý. Pátý. Šestý, sedmý. No, můžu počítat. No já vím, proto chodím sem, ne? Je to až 24. Já to už je... To je takhle. To je takhle 24. Takže 0x23, jasně. No. No, to 1x24 je... Proto mi to tam nevycházelo, protože to je kokotina vlastně. To asi je. To je to není? Já myslím, že je. Takže... No, když je tam jeden z těch exponentů 0, tak je to stejný, jako kdyby tam nebyl. No jasně, no. No, takže to vychází. Jo, takže to bylo násobení jedničkou všude, jo. Tak pro co ti to sedí? Počkej, ale v tom případě... Jo, sedmej. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ty vole, já se nečím počítat, jako... po jedničce. 7, dobře. 3x1x2, 5x1x1, 1x1x1x3, jo? Takže, si tady z toho vemem... Počkej, proč x3? Protože jsi blbej. Nemůžeš to opisovat tak, aby to nebylo stejný. Proč si to ještě podívám na vejš, že si to máš fakt všude správně? Máte, že jo? Dobrý. No ten zbytek jsem psal já, ne? To jsem poradil ty, to je jasné.
Takže 2 na první, krát 3 na první, krát 5 na první, krát 7 na druhou, jo? No. Tak, to... Kdo má lichých dělitelů? Podle mě 4. Proč 4? Dělí to 3. 5, 7, 3 x 5, 3 x 7, 5 x 7 a 7 x 7, protože jsem čekal méně než 4 lichý čísla. Ne. Jo. Jak řešil to kolik malých dělitelů? Bez toho, abyste to počítal všechno na násobě. No máte tam vlevo vzoreček. Jo, má to jasně dvakrát, dvakrát, dvakrát tři dělitelů, že? Ale no. To má lichý dělitelů. Ale lichých to má teda dvakrát, dvakrát tři. Ale lichý dělitelů to zase poznají pod toho, že v nich nechnete něco. Počkej, trojka ne. No. Jednička, to je, co to bylo za číslo. Ano, máš pravdu. Takže počkej, tohle má dělitelů teda... Obecně 2x, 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 3. Vlata vzorečku, chápu to správně? Takže 24. Jasně, tak jsme se zkonstruovali, to surprise. Ano. A z toho, když tam nedám tu dvojku, tak to má 2x, 2x, 3 dělitelů, no. Což je 12. To jsem říkal. Já tě to radši kontrolu. Takže tohle je mě špatný, že? Ano. Tak když tam dáme 2 na druhou a zbytky jedničky, a, když dáme, to mi líbí. Když dáme 2 na druhou a zbytky jedničky, tak jsme na... 8 lichých a 24... 8 lichých, 24 sudejch. 16 sudejch. 16 sudejch. Je to tak, ne? A co to je za číslo, když mám toho 4x... 12... 16... Fakt 16 sudejch. No. Že tam tu dvojku můžu dát jednou a můžu jít tam dát taky dvakrát. No. A pak... Co se ti nelíbí, ne? Ne, jenom tohleto má 8 lichých dělitelů. No a tady dohromady víme, že to má ze 4. Tak to... Jo, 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 jenom sudej 16, jasný. To je to mat. To je vysoký čísla. No ty vole. A to je to nevíš, že tě nenapadlo, asi napsat se ten zvoreček. No a... Ale je to nejmenší? Ještě nevíme. Jako vypadá to dost zjevně? No. 3-1 doma bych chtěl. Tady to je na hovno. Tak, tady. 2, 3, 5. Ta dvojka tam musí být vždycky, takže aspoň to máme nějak ukotvený. Jo, druhou. Takže, když pětka bude na dvojce, tak jich máme 2x2 je 4, to je na hovno. Když bude jinde, tak jich máme 6x2 je 12, to je taky na hovno. Takže tady 2x3 je 6, 2x4 je 8. Takže 2x4 je 8. To znamená, že jsou možnosti 2 na první krát 3 na druhou krát 5 na třetí, nebo 2 na první krát 3 na třetí krát 5 na druhou, že? Přičemž tady ta bude určitě menší. Takže tady to nás nebude zajímat. No to možná bude, pokud tady se tohle ne... Ne, počkej, nebude. Ne, nebude, protože... Ale když si udělal 8 lichy, tak tohle. No, a 8 lichých jo, ale 16 sudejch ne. A kdyby dvojice se chtěl dát tu dvojku, ne? Aby to vyšlo. Cože? Čiže dvojice si chtěl dát dvojku. A aby potom mi... Bych byl... No chtěl, no. Proč to tam nedal? No, protože mě... Kdo způsobil, že mi to vydává tak zmatené rozkazy? 4x2, jo. Takže dvojka do prdele, 2 na druhou krát 3 na třetí krát 5 na první a 2 na druhou krát 3 na první krát 5 na třetí jsou možnosti. Tady ta je větší. Ano. Ano. Takže jsme zase na 8 lichých 16 sudejch. Jo. Jo.
jsem to řekl já, ne? Tak, tak. Tady z toho to nevykoukáme. Tady z toho taky ne, taky ne, taky ne. Tady nikde osmička nebude. Takže máme dvě možnosti, teoreticky. 7 plus 1 není 8? 7 plus 1 je 8, ale v tom případě by nám nezbylo nic na sledý číslo. Teď nechápu. No, ty máš 7 plus 1. No, no 2 na 8, ne, bys udělal? Ne, čekaj. 7 plus 1 8. A z čeho vykoukáš 7 plus 1? No, že to jsou čím sedmičky. Myslíš tady 7 plus 2? Počkej, a nezajímá nás jako exponenty ty růžový čísla, to jsem teď zažoval ty modrý čísla. Trošku mě máte. No, do růžový jsou exponenty a... No, jasně, tam on tam dával. To první úplně ne, ale... modrý jsou... No, modrý jsou exponenty a růžový jsou to, co násobíme. Jo, tady to jsou exponenty, tady to jsou celý ty návorky. No, takže tady máš prostě osmičku. No. Nasudí potom zbyde to. Co druhý? Jo, 8 krát 3. Jo, jo, jasný. Já jsem zvládaný, napíš něco. Napíšu. Takže 2 na druhou krát 3 na sedmou. OK. Takže lichých je... Jo, ano, to sedí. Já bych mě ztratil už. Lichých máš 8. A proč mám lichých, co vám připomeň? 3, tady máš 7 plus 1. Jo, jasně. Tak. Teď to říkám za dobu. No, ty to říkáš, ne? Ty co si odporuješ, že prdele. Jo, takže máme 3 možnosti. Aha, tak 3 na 7, 8, to je to nejmenší. Asi... To je 3 na 5, to je 43, 3 na 6, 79, 2187 krát 4, tak to je přes 8000. No, určitě tady 3 na 4 to bude větší než 5 na první, že jo? 3 na 4, co? Jo? Když se srovnáš tyhle ty dvě, že jo, tady máš 3 na 4 navíc. A jo, takhle, jo. Proti tomu tady máš 5 na první. Takže tohle to ne, tohle je menší. Se srovnáme tyhle ty, tak je to 3 na druhou a 7 na první. 7 na první je menší než 3 na druhou, takže tohle je větší, takže nejmenší je tohle podle mě. Kolik je 20 krát 37? Jo, to bude víc než. Takže je to 4 krát 3 krát 5 krát 7. Ale to je 420, jak jsem řekl. 420. Nice, to je příklad. Dobře, a to znamená, že je to... Jenom bych to dělal opticky, tak to je 2 krát 2 krát 3 krát 5 krát 7, jo? V tom je 8 lichých dělitelů. Ty lichý dělitelé jsou 3, 5, 3, 5, 7, 3 krát 5, 3 krát 7, 15, 5 krát 7. 21, no. Dobře, já to radši nebudu číslovat. 3 krát 5, 3 krát 7, 5 krát 7. No, to je 7, ne? 3 krát 5 krát 7. A ještě jo, a jednička. To je jo. A sudy jsou krát 2 a krát 4. Jo, ano. Kulový. To je pičově. Ty krás. No, to je taky vtipný, že ty příklady, když jsou kolem piáda, jsou vlastně úplně k ničemu, kterou jsou zajímavý. Jo. Takový práce, tam přidám tak taková blbost. 24. Jo, tak foť. To je zhodné. Editing. No, můžeš to přitom hodit. Už tam nic je? Nic. To je na hovno taká miska. No, zkus to druhou. Ale už v té misce něco je. Druhá miska. Jo, chceš ukázat teda, co jsem ti posílal? Řešit? Jo. Ten grupoid, který je docela hodně hustý. Já jsem se chtěl zeptat, jestli je to ještě něco jiného než grupoid.
Je to grupa. Můžete grupu, tohle operátor. Takže je to všechno. Je to všechno. Ale, a dokonce je kompatibilní, dokonce je to Apronik. Ty rychlosti? No. Ale první, jako ta uzavřená to je nejtěžší, takže ho ukázat. A to je ta jedna náročná, protože tam se úplně a nechci být to neodevřu to. Tam jsem asi jako hodinu jednu tu asociativitu a to jsem věděl, co dělám. Takže... No a ten jeden způsob vůbec mi už tady vzpomenu. S těmi nerovnostmi. To derivací si vzpomenu, že jo, ale protože si budou ty nerovnosti. Já tuším. Myslíš, ty, jak jsem dělal já, jak byly úplně opačně? Ty tvoje byly špatně, to mě nezajímá. Já to měl úplně obráceně, ale vyšlo mi to. Já pořád nechápu, kdyby se tam vzalo to větší rovno než, když tam byla být jasná jako ostrá rovnost, nějak jsem to nemohl přijít. Pořád pak neřešil na mě. Takže, epuk, mějme... No, ostrou mi to nevykázalo. Já jsem dal větší rovno a zároveň jsem dokázal, že to není rovno, tak z toho vyšlo, že je to větší. No, proto to retardovaný. Takže, mě se nechce přemýšlet nad zábornýma číslama, prostě pojedu v jednom směru, jo. Takže mám doloženu těchto čísel, tady jsou reální. Od minus co je? Teď posloucháš, co říkám. Teď jsem doslova řekl, že mi nechce přemýšlet nad zábornýma číslama a že pojedu ve stejným směru. Může tam a operace je no jasně. Tak. Yes. No a ta krásná věc je, že já si můžu představit, že mám nějaký fixní U, menší než C. No a větším na to vlastně nemáš. Ne. To je v jiných relativistických vzorečcích. Takže budu mít funkci jenom ve V. Ale vypadá stejně. Hrtička. No teď to prostě zderivuju a ukážu, že to je monotónní. Což je docela hovno, no, ale... V podstatě jako cílem je ukázat, že je to monotónní ve obou směrech, že jo? Já teď nevěděl, jak to je cíl. No právě, protože to jsem začal řešit tam řekl to. Když to, právě. Když to bude monotónní, tak... Čekej, když bude monotónní, tak co? No, tak když je to monotónní, tak... Tak derivace nikdy nepřišla ze nulu. Spočteš si, že pro U se rovná 0, V se rovná 0, to tam patří. No. Že, nebo tak je to 0. Pro obojí rovno C, tak se to rovná C. No, jo, jasně. A pak zjistíš, že je to ryze monotónní. Jasně. Ať máš U jakýkoliv, tak je to ryze monotónní směru V. Ať máš V jakýkoliv, tak je to ryze monotónní směru U. Jo. Takže... To znamená, že ať s čímkoliv šoupneš nad nulu, tak už jsi v tom. A když s tím šoupneš pod C, tak jsi tam taky. Takže derivuju... No, to je debilní, ale OK. Takže zde byl první, že jo, nikdo nevěděl. Takže F je tohle, G je tohle. Mm-hmm. Takže F, zde byl podle V, takže to je U. A já jsem si ten vzorček tamhle ten, pro tu derivaci podílu napsal v U a V. To jsem to počítal, jak se to slušně zamotalo. Jo, jo. minus. První nechám. A teď derivuju tohle ve B, takže to je U lomeno C na druhou. Kontrolujte mi to plus. Tohle umocním na druhou, takže to je 1 plus 2 U V, jestli se to je U na V teda. Plus U na druhou, V na druhou, lomeno C na čtvrtou. Čekaj, derivuješ podle B. B. Přesně to se pokouším dělat. Chce se dělat za? A když U plus V zderivuješ podle V. No jasně, přesně to jsem dělal do kola. Když U plus V, tak to jsem nejvíc. Jednička? Tak jsem tam dělal asi 6x. Tak, dobrý, už dělat nebudu. Třeba, teď roznásobím jedničkou. Minus U na druhou, lomeno C na druhou, minus U. Tohle je dvojka, nebo začátek U? To je dvojka. Jo. To máš dobře. Dám to na společný jmenovatel. Dostanu C na čtvrtou plus 2 U V C na druhou plus
U na druhou, V na druhou. Teď tam i nahoře společný vrátel. Tady mám píš takhle. C na druhou, plus UV, minus U na druhou, minus UV krát C na čtvrtou, lomeno C na čtvrtou, plus V, U, V, C na druhou, plus U na druhou, V na druhou. Takže pryč, dvojka. Teď to vyrásobím tím C na druhou, protože to ničemu bude. Plus U, V, C na druhou, minus U na druhou, C na druhou, minus U, V, C na druhou. To můžeš rovnou proškrtnout, že tam se tě odečtou. U, V. Jo, jo. To mě vždycky připomíná hodiny němčiny, ty vole. Jo, nebo takhle. Ale tak to já to možná nebudu znát slova. Mě to U, V, C připomíná, jak jsme něco dělali. Ano. Já jsem byl ještě u té němčiny, cože? Uve. Uve. Ženské jméno. Zeptáš? To nám brzo děláš po dvou letech, že je to ženské jméno. Aha. My jsme vždycky mysleli, že to je nějaký chlap. No a tohle je nějaký, tohle je C na druhou plus... Uve. Jo, plus Uve. Ne, to myslel. Na to Uve? Na tohle je kladný, že jo? Pro C je větší než U. Tam to můžeš ještě... No můžu, ale to je přes jedlaný. Bez se akorát se přemýšlím. Čo? Já no. No tak mi stačí, ne? Když je derivace no. Kladná, tak je to hodnotuji. No. A potom vím, že FC... Teď to samý musíš dělat pro derivaci podle V. Derivaci podle V jsem dělal teď. Jo, to v závorce U, jo? To je V. Takže derivace podle V, ne? Teď tě nechápu. Teď jsem vzal funkci, proměnu V. Funkci proměnu VB. Není moc zajímavý derivovat v jiných proměných. Dobrý, tak ty to zderivuj podle U. A to nemusím. Ale jak jsem to dělal bez toho, bych to dělal. Já to dělám dozvěř. Jsi přihlášený na WordPressu? No, vo... Na síle bu asi, jo. Tak podle toho by bylo to samý, protože to toho kokmu... No jasně, já jsem chtěl trochu potrápit. Ale vůbec začal jsem přemýšlet, kolik derivace jsem měl. A já ti ukážu proč hned. No to mě ukáž, to je. Já to takhle vezím článku. Tady. Ne, tady jo. Těžký příklad, to je ono. No, už se dopadu, jak jsem to zdůvodňoval a vkolik... Kdo je ty chodů? Tady takový zvůdní nemáš. Když mám V menší než C, tak na tom, že to je monotónní, tak vím, že V je menší než FC. No, já vím, jo, to je jediné, co mi tady chybí, že V je menší než C, ale to mám tady, čo? No, jasný. A protože to je monotónní, tak pokud je V menší než C, tak FV, a rozsobcí, tak FV je menší než FC, což je C. Takže jsem ukázal, že i FV je menší než C. Tak, čel ten, že FC je C. Jo, to jsem si počítal. FC je U plus C lomeno 1 plus UC lomeno C na druhou, což je U plus C lomeno 1 plus U lomeno C, což je U plus C lomeno C plus U plus C lomeno C, zkrátí se mi, vyjde C. Odpřeplé. Ještě pro nulu jste měl spočítat. Proč? No, asi měl to spodní hranice taky. Jo, tak ok, jo. Tak pro nulu asi vyjde U, ne? Tak to pro... U plus nula a lomeno 1 plus nula. Mělo by, no. Jo, no, řekl to napíšu. Když nechal na rychlosti, tak to jedna má prostě... Dám na volit, čo? A to podle mě stačí zrovna. No, asi jo. Myslím, ani rozmýšlet, taká derivace, když to nechal fixní tu druhou. Já bych chtěl derivaci pro U, derivaci pro V a tamhle to bych spočítal pro F00 a FCC. Jo, takhle, to by takhle zešlo. No.
V podstatě to získáš ty dva rohy tým plochy, že jo? No a pro záborný obdobně, no. Možná bych to udělal takhle, já se nevím, se přemýšlet. Jo, pro ty záporný to derivace vyjde takhle i pro záporný. To je... Tak já hlavně tady jsem nikde nepoužil nic, kde bych musel přemýšlet nad kladností nebo záporností, ne? V žádný kratce. No, právě. Takže tam můžu vlastně rovnou psát asi mým zpětce. No, ano. Tady tě zachraňují ty druhý mocniny, že jo? Který ti to tady akorát víš, že i když to bude minus C, minus C, tak, že to není přímo minus C, že to větší, no, takže to bude jako větší jednou. Takže víš, že ti to platí v celém rozsahu a pak tohle tebe se počítá pro FC, FCC a F minus C, minus C. Jo, to je tím jen stylem. V tom případě FC a F minus C. Tak, a ten druhý způsob, který nepotřebuje derivace, je, že si vrhu, že U jako substituci a V je minus nějaký epsilon, kde jsou X a Y jsou hledu čísla, nezajímavé nějaký. Potom U plus V je C minus X plus, takže bude to takhle určitě, dejíš mi roušku. Jako, přijde mi, že jako jo. Tak uvidíme, kam se dostaneme. No, já bych věděl. A to já taky. Ale Michal tu neď. Takže to je 2C minus X minus Y. Ano. Tyhle 1 plus. Tak je. Nevím, jestli je výhodný to AC na druhou nebo jedničku. Já bych skoro typnul, že je tam výhodný. AC na druhou plus C na druhou. Minus C Y minus C X plus X Y. Jo. Což je 2C na druhou. No, je tam všechno. 2C minus X minus Y. Říkej, ty jsem to vytočil, takže takhle C 2C na druhou. Minus C Y minus C X. Převrátil jsem to správně, že? Krásen druhou. Tak a co jsem teď? Teď bych něco vytknul. Jo. Už. A to se na druhou mě trošku nepotěšuje. No co na druhou je... Ne, v pohodě, jsi si jistý. A co jdu? Chceš to říct? Tak já vytknu Cčko. Jo, mi se zkrátí. Ne, neskrátí, dobře. Kurva. Já se mě vytknu. Co vytknu? Cčko je... Pro mě není špatný nápad. Ne? Šlo to, že ti vyjde čitatel větší, menší jmenovatel, že jo? Ale to bych přišel na sobě C-čka, myslím. Čitatel ti vyjde menší než jmenovatel, pakliže xkrát y je kladný. Co říkal? Já na začátku. Ne? Jo, říkal jsem, že je to kladný. Jo, jo. Když bychom Cčko, tady mám Y, ne, to je píče. Co bych jsem cenu? Což jsem vlastně dělal tady. No, vlastně jsem hodinu Cčko, druhý Cčko jsem je potěl, ne? Nevím, počkej, ale teď zkusím tohle, jenom co nevíde. Teď jsem vypnul cenu, druhou znovu. Y na C. Mm-hmm. Minus X na C plus XY. Jo, už to vidím. Dám C na druhou takhle, zkrátím tady tu... To x je lomeno C na druhou, nebo za závorkou spíš. Za závorkou, to je přesně to, co potřebuju. A už to mám, že jo. Tady zkrátím jedno C s tímhle. Jo. Ok. Můžeš zkrátit tyhle C? Ne. Ne. Proč bych nemohl zkrátit? Jo! No, ale to ještě musíš podělit to x. Důležitý je, že tam nahoře, a to, že tyhle jsou stejný, že jo? To je za závorkou. Jo, no, ale tohle je z jedním menší než tohle, tohle je větší o x, ale ty nemůžeš dát, jak je tam na druhou a předtím na tomhle. Pojď sem, pojď sem. Jo, tak jsem to zkrátil, no, a to je šincu. Takhle, počkej. Musíme to mnout. Proč? A pokud zkrátíš tuto studium, tak... Jo, takže já tomu to závorku nechám. Přece jenom, jí to nechám, jo. Takhle, teď zkrátím, co tam není, tady se zkrátím, tohle taky můžu zkrátit. To je druhou C na druhou. Ano, C
samozřejmě. Ale ten nejmenší krok mi nejde. A tohle je zevně menší než tohle. Konkrétně o XY omezeno na druhou, takže tohle celý je menší než C ostře. No. Což bych chtěl dokázat. Jako tohle je hustý, protože člověk se zapamatuje, ale tohle je úplně out of nowhere prostě. Jo. A ještě by to chtěl ukázat, že je to větší jak nula. Co? To já jsem se jako rozhodl na začátku. No ale ten výsledek, že je větší jak nula. Tohle? No. Jasně. Což tady... asi chtělo. Což vršek bude... Tak jestli bude vršek větší jak nula, tak je asi spodek, že? Tady ještě větší. Jo. Jestli je jasně tohle kladný, tak tohle je ještě kladnější. Aha. Solved! To může být brutální. To vyfoť a dokážeš nám asociativitu. On se taky něco dělal. Já sedím a kontroluji. No, tak teď můžeš zblízka kontrolovat ty své ruce. Ale řekl, že je to Abelova grupa, takže to bude asociativní. Ty vole, když se furt posíláme Michala a ostatní, to bys taky nepočítal, to je něco, pojďte. Ukaže se to si... Prostě Rudolf, já jsem tak rád, že mám pátky, prostě Rudolf. Mě to vůbec nezajímá, ne? Prostě... Ne vůbec, tak jako pokrytec a ukaže to je asociativní. Pro. Au. OK. Jo, myšlení volí, máš pravdu. Jestli víš, co je asociativní... Ale nesedeš si tam. Jestli víš, co je asociativní, to tak v pohodě. No jako okay, no. To je složený, ty zlomky bych chtěl navolit, aby Lejtech to měl dělat větší, protože jako... To je pidi, jako. Když to nož nebys tady stavět? Nevím, ono je to tady nastavuje, když se píšou na webu. Ještě jak? Do display čeho? Display style. Je to pro mě to mít. Nevím, já znamená. Já nevím, to mám ten mít, teda mít. Tak proč mi poradíš tak? Co mám možná asociátor? Příspěvky, já jsem napsal to, že jsem vás chtěl dokud dokazovat komutativitu. Co je zebra? Co je zebra? Zebra je nastavení pro... Tohle jasně. Říct. Blablabla. Je tam nějaký brightness toho obrazu. A zebře se dá nastavit pod určitýho procenta vejš, že veškerý, co je tím osvětlením a vejš, tak je vyzebrovaný, aby bylo vidět, co je přeexponovaný. Jo, nastavím si třeba 95% a když mi to začne zebrovat, tak už jsem na hranici. A nebo se to snad třeba na 75 a potom je obličí jako kůže kolem těch 70, aby to vypadalo přirozeně, nebo to... Tak tohle je Alman Bad, který bude nosat. No, tak to mi ukáž nastavení, ve kterém já budu vypadat přirozeně. To nebude. Tak, co chci vidět? To nebude vypadat přirozeně, ani nepřirozeně. No, já si to... Jakože... Což je jako lepší než nic. Jakože jako... Takhle vesnice. Jakože to asociace. Ty vlastně to píš anglicky, promiň. Jako tuto, že to... Napíš, já mám jen načasný... Ale já bych tomu tak se cračku radši vyhnout. Jo. Tak se jí UV dvojitý má. Jo, OK. Když to bude psát Lukáš, tak budou všechny tři písmeny klepat stejně. Počkej, UV dvojitý má se někdy napadne. Proč ne? Protože si na chvilku spravdu všechny tři. No. Jsi stejně tři dvojitý nápad. Jako není, ale furt lepší než ABC. A tam to není žádný parametry, to je display style. No, tohle se... Ale nevím, jestli to funguje na složený zlomky. Že to prostě není velký. Má XYZ. Tak, tohle není cíl. Ale s tímhle bude větší prdel, než se XYZ. Ty vole, děláš srandu. Ne, tak tam dej to ABC, to bude úplně pický. Tvoje V vypadá prostě tohle. Je pěkně napsaný U, ale má to být asi dvojitý V, že jo? Tohle je dvojitý. No, ale je to pěkně napsaný U, že jo, docela. A co bylo špatný? Ne, má to packu dlouho. Co je špatný na ABC? Já ti to prozradím, koupím se doleho. Jo! Kde je XYZ? Je dobře, no. Ale s tím to bude prdel. No, bude, ale já... Bude prdel do 11. No právě, já vím, jak to počítal já. Teda já s tím mám kontrolu, že jsem se sepsal, že to Lejtechu. A ještě v tom Lejtechu jsem se přepsal. A pak jsem tu Lejtechu hledal. Ty vole. Koukám, že pěk tuší, jak to dopadne. Tak tohle je těžký. Tak by bylo těžký dokázat. To je lepší. Já jsem to přemýšlel, co se stalo tohle. Pak jsem střelal to video a vidím, jak tady stojí Lukáš a dělá.
Ty oranžovic, jako. Cože to dělal? Mám mě to jako zubek a trnk, co jsi to nacvičoval? Já jsem to stříhal, taky jsem tam objevil, že tam prázdná fabula, nebo se tady objevila. To jsi si zmizel. A tak prostě, jako. Člověk vidí věci najednou, který si nevšim. Dobrý. Jo, to není o přestříhání videa, to dělal na stříhaném videu, už to chápu. No tak už... To rovný, to máš nějaký nemocný ještě. No, to je rovný. Tak. A jsem to slilo, no. Tím rozlišení víte, to no, a co chci dělat? Asociativy věci teda. Stop pixel s anti-aliasing DM, je to minus. No. A jak takový dokážu, jako, že to s tím dělám? Vidíme, že mi to vyjde. No, jo, no. Jako jo, že? Co tam mám? UV a C. A C, jo. No. No, je to asi většího něco. Jo? Jo. Pustě ty. Ta operace je definovaná tady. Ty krále, tady všechno přepsat. Takhle to je v mým podání. To je to podobno v mým podání. A to je kterým stylem? Ale styl, ten je prostě na tvár. Jo, kdyby to bylo, jasný. Jednou použije písmenka XYZ, aby začala psát U a V. Jo, jo, přesně tak. Kdyby to bylo od jako celý, kdyby šlo použít, operace je finálná takhle, takže. Kdyby to bylo celý od jako, kdyby šlo použít, aby bylo test based. Jasně, no, plus, si. Ale tohle v pohodě, tohle to může. Ano. Já se s tím doma pohraju, co je konstanta, nebo prostě tam. Jo, se celé na druhou. Naštěstí je to konstanta, naštěstí máš ABC. No. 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 Nebo si můžeš dát fraktar replace, který tím před každý je fraktar replace style. No. A teď to je čem být zajímavý. Teď to je ta srandovní část, no. Teď to má být znovu plus kolečku zase. Jo, to bude lepší. To bude asi, jo. A teď si, a za tím robítkem to není. To je ne. No. No. A teď to bude zajímavý teprve. Tak. Začíná ta sranda. To je s ním zajímavý. Tak. Proč jsem to chytlá v dojka? Když ty podrovním škrtání. Ano, we like. Tak, no a teď on tam bude. No, no. Jsem na to bez jedevý. Taky no. No, protože jsem na definici operace a podle ní easy peasy. To je dobrý, teď stojím tady, tak nepřikážu Michalovi. Pravda. už jsem tady, takže... Ne. Teď jsem tady. Rozepíš to poradlo. Ano, ano. Je to lepší, jo? Takhle bys se prostě víc ztratil. Určitě. V chvilku přemýšlel, co skáháš. Takže ta operace je definovaná takhle. To znamená, tohle to bude moje teďko nějaký, já to nazvám jako ks. A tohle bude teď jakože moje... Až si to skoro nazval V, ale dobře. V, no. Dobře, no. Chápu, že to je trošku neintuitivní. A k, prostě. To je skoro jako U, ale chápu. Tak, a... Prostě. Retard fakt. Nevypadáš jako egocentrik, no. No, máme vlastnický obraz, co dělá málo písmen. Jo, no. To bylo za čínskou. Takže... Umíš čínskou abecedu? Plus, no. To čínská není abeceda, ale logografický systém. No a umíš urografický systém? Logografický. Takže jsem musel, urografický je obrazování učových cest. No, z. Tak to tak. Jo, to je z. Z. No. A to byš je plus 2 na jednou prostě, no tak já nevím. No dobrý. Tak má x plus y plus škrtnutá dvojka, on to napíše 2. Teď je zábavná, ještě teď ještě. Takže tentokrát to tak, že z krát x plus y lomeno, kde jsme tady, 1 plus xy lomeno. Proč prohodil ty operandy? Lomeno c. To je tak dobře čitelný, že se bojím, že to uděláš správně teď. No tak teď se ukáž, Batmane. To ani nepadá jako jednička, to právě, že ty máš absolutní hodnotu z plus. Ty jednička, jednička. Tak? No, už jsteš bez... Absolutní hodnota zleva. No. Napravo jí nemá. To vyhrujeme si novej group point. Takže teď jdu převádět a hrát se s tím, no takže... Jak bude mohla fungovat na celé hodně hodnota zleva? Takže teď bude... Dobrá tás. Já nadrhnu plus. Děkuji. Už to jako směřovalo. Takže tady budeme mít
Já bych ji nadefinoval jako absolutní hodnotu limity zleva. Ale to musí být podle nějaký poměrný, takže by tam musel být ještě třeba rovně index. Proč to je zprava? Já ani nevím. Ale tě to... Ne, zrovna jsem začal. Já jsem začal za orgu, to bylo víc vidět, tak jsem dělal... No to jo, normálně bych člověk napíše jen tu to a pak tam bylo, že jo? Tak, no, asi jo. Normální člověk, jo? Tak. Tady. No, zlomková čára, to je docela zlomko. Vidím, já jenom chyběla zlomková čára. Tohle to je jedno, ne? Pro tu lidečku různou vodnou, ne? No samozřejmě, to tak jako trojtečka nebude nula, to je vidět, to myslím, že... Máš jí dost vysoko? Tak, já chci dostat do tohoto z, to znamená... Ty pořád píšeš, ty už mě článek, že jsem ti to říkal, tohle neznamená z krát ten zlomek, to znamená z a ten zlomek, tady musíš dostat na tečku, to nesmí být. Teda z, tady je dva, že jsi. Naškrtlíte. Tak. To si někdo hraje na složený zlomky? Nebo jsi tomu říkal složený zlomky? Ne, smíšený. Smíše. Jo, takový to... To jsem myslel, že je jenom základoškolský konstrukt. No, smolím, že jsem psal vysky tečku, jinak to znamená, že je zlomek. Takže moje nebyl nikdo, že nikdo nepoužívá, že jo? No, je to. Právě. Proto to prostě nezajímá. Žádný, že nejsme. Každém to. Tak, tady on tam chci dostat to zetko, to znamená, bude tady tuto plus z. Já si první to od složití ty zlomky. Jakože první by tady máš nějaký složený zlomek čtadli, že? No. Tak to z něj první udělal jako nesložený zlomek, pak už to s čerstvým zatkem, taková okay. Random advice. Okay. Random advice, tak jo. Nemusíš si mazat zlomkou čáru, to nějak neslíš, ale okej. Okay. Hele, a proč jsem musel uhybat, když by tě stačila klidně takováhle? Já jsem si nebyl jistý, jako to já měl doprava trošku občas ta ruka mi ujede, no. To chápu. To jsem řekl, než jsem chtěl, ale jako... Jo, já jsem se bál, že to stavěj řík pěstí, pak fixem. Tak. Tak odsložit si zlomek. No to je... Jak na to? Jako páťák nebo Michal, to by měl problém, ale to bylo všechno. Já bych to vidět za to, co? Když nebudeš no. Tak když nebudeš dělat smíšený zlomek, tak už to bude složitelný samo o sobě. Takže máš rozvíc se rovnožníci? To je spokojeném hledaně pro koupé. Teď už ano. Můžeš zasnout, děkuji. Takže tuto jo, to je ten zlomek. Teď to rovná, to teda není. To se nerovná tuto, že to je jenom... Tyba koho? Tak, co chci udělat? Posložit ti to, jo, jasně. No tak to prostě vynásobím, jo. C na druhou krát, x plus y. Já jsem neříkal, že potřebuji zasnout světlo na kole. Jakože takhle, to není špatný nápad. No, konečně. No, a to jsem mohl udělat rovnou v tom. To jsem jako čekal, že udělá. Já jsem přišel, co dostat. V tom případě, to je hlupo na řadě. Jako v tom článku jsem si to rozdělal s čitatel a jmenovatel úplně, protože jsem se to nechal srát. No tak ty co, to je zedovej. Tak. Dobrý. Takže musíš si dobou druhou tabuli, než se to dostaneš. Za jedno, tak to bych taky mohl udělat. Tak ty konce, co tady s tím, no. Takže... Tady bych to Cčko dostal nahoru, že jo? No to pořádá... Proč on tam vlastně dostal? Vypadá jako hodně, to se jste ctí po potržení výsledku. Ne, to zlomková čára. Tak, tady rovnítko, to je rovnáce. Anyway, co tady dělám, jo? Cena druhou, takže cena druhou, bych to dostal tam, celý. Takže tady budu mít... To by to jako pouštěl celý, když se ho střihal, nebo si to tak... Já jsem projížděl jsem to, no. Já jsem vlastně si přechody, tak jsem tak jako různě tam. A tohle se tečko... Tím pádem to, co bylo tady...
A ještě tady je na druhou plus, co na druhou plus. A tady bylo co na druhou, to všechny by bylo čitelné. Tak. Dobrá. Viděl tam někde nějaké ještě Z? To je to jenom... Ten to neopsal, jo? Upsal. Jo. Dobrý. Dobrý, že to takový. Já jsem napsal jako čuně, takže jsem to radši psal jako menší čuně. Tak a tady bude tím pádem C0 plus XY a tady bude teda tím pádem C0 plus XY plus ZC0 plus XY. True? Ne. Hmm? A tady budem... To máš? Ne. No, takže zase za chvilku budem jednoduše začínat se svých scrollovací tabulí, předpokládám. Ty jsi pořád nepořídil scrollovací tabuli! Ne, já jsem řekl, že jsem tam přišrobil druhou, než dojde nakonec. Tak. Zatím jsem nepřiznal, kdy má. Ještě v Alze, že jsem ji nekoupil. Tak, Alze? No, bo v CZC bys jí koupil v Daníka. Na pravý tabule? Já jsem všeho. No, tu mám v Alze. Ale já se taky, no, protože jsem ti řekl, že přijde druhý den, CZCčka druhý týden, no. Když to mají, tak to přijde druhý den. Tyjo, to se to vlastně nepovedlo nikdy. Jakože když to mají, jako přímo jsem v koče, tak druhý den ti se dají. Chápu. Když to mohli mají, já se krám pak řeším. No, možná není to píšku, ne? Není, jenom se mi do toho nechce. Když budeš čekat, když se to odtahuješ jenom své utrpení. No, no, přišel, takže teď tam třeba jdu na společního jmenovatele. Dámo, to nebude tak divoký. No, tak jo, no, tak to bude asi jenom. Jednoduchý se splést, ale to nejdivočnější. To je divoký. To na druhou, plus ksoty psion. Dílo na celé na druhou, což bych taky mohl dávno něco udělat. Aha. Asi v prdeli. A to mám v blbě. Že jsem všem dělal zet. Aha. Ne, škrtnu tu dvojku. Tak. Tyjo, tečka na zvukový čář, to tě neznám, to neznačím. Je bych to nenapsal v letech. Blbě. No to můžeš udělat zápornou mezeru, ne? To je pravda, no. Aha. Čekuji, jestli to všechno není špatně. Prost. Ale nemůžeš tam dělat CZ, musíš tam udělat ten větší ňuflík, aby tam bylo vidět. Jo. Čo mám vlastně růst jako ta šára. Ale neděli menší, protože se nevejde. Ani první půlka. Jo. No tak jako trochu štěstí to nakonec bude vypadat tak hezky, že bude vidět, že druhá půlka padne stejně. Ne, nebude. Vůbec. Teď si dávali na to na čtyřech členech. Tak, čiste to necháme čitatelem a teď bude dělat tam domatel. Takže... Počkej, tady bych si dostal s... Ty pověče. Kdybych to smažem pět, tak ne. Takže toto, ne, nebudu to škrtat. Ty vole, to už se bude kontrolovat úplně jedné báseň. X plus Y znamená C na druhou plus XY. Tím pádem zmizelo. Fuck. Zdo. A celý je to lomeno C na druhou. No. Ty vole. Jsi mě zvěděl dobře, že jsi počítal, či to tam jenom na to zvlášť. Ale vypadá to... To zlomková čára krátka. Já to ještě nejsem. Jak? Jako nahoře. To je jedno, ta dole je krátka. Tak jako říkám, já nejsem. Ta, co tam není, je krátka. No, a to no. Jste kontrolu ještě předpokládám? Já myslím, že v pohodě. Já si myslím, že v pohodě. No, čitatel, co s čitatelem? Takže... No, už jsi smoc asi. Asi všichni smoc, takže v klubu. No, tak už konečně lidi jsou jeden zlomek. Tak, no, teď neuděláš hned. Ale teď to Cčko šoupnu nahoru. Na druhou jsem hledně myslím. To bys mohl. Ale máš proto s ním dobro, jak to krátit? Tady všude na druhou, že jo? To Cčko šoko. C na druhou krát tři tečky lomeno. Tyhle tři tečky. A tady je všude C na druhou. Tuto stutím a stutím budu moc krátit, že mám pryč. Zkus udělat těch kroků pět v hlavě ještě.
Když to celé napíšu sem. A hele, tak to zkrátě rovnou tady. A nebude tady, že jo? Tak udělám. Nebudeš psát tady. No, tak udělám tady, já jsem a tam chci jít dopsat. No ale že můžeš škrtnout tady, že jo? Nemusíš ho vůbec převádět sem. Ty vole, dívej. No, pokračuj. Tak, takže tím je škrtlej, takže... Pocit, že to samý celčko škrtnul dvakrát, jo, to podívám, mu to vyjde. Ano. No dobrý, vidíš už něco. A neškrtne už něco. Toto... Ups. No to lepo. Jo, třitačky, udělej třitačky, no, a pak nám ty... Plus, tak důležitý. Minus, minus, bych napsal. No, protože se na druhou škrtnul, ale to... No, jako... Hele, to jsem tak nějak čekal. No. Když to škrtnul, tak je to pryč. Co děláš? Michal se... Michal se... Michal se... Michal se... Michal se... Co je se? Tady jsou tě, těžký cajk. Tady je jedna plus... No, to je lepší. To tady není, takže tady zbyde x plus y. Takže tam bude plus, než to není. No. A to, no. To tam zůstane. Ne, krát tam zůstane. Krát závorka. No a co udělají? No, pořád nevdělají ten zlomek. Už se tomu blížíme, ale... No. Kletka zlomková čára. Prosím? Kletka zlomková čára. Jo, děkuji. Já jsem se, že zvyšit tu druhou. aby to, to krát bylo na ty čáry. Aby bylo konce tenký vrtečka. Aby to škutnutá dvěky byla ještě jednou škutnutá. Píšu to, že C na druhou plus x y. Skoro bys ti psal světečky, teď to přepisuješ. Tak ne, že bys si těžil, ale se divím. Jo. No, což je to stejný jako tady, to znamená tohle, když dostanu sem, tak pak tohle z toho... Ty vole, to jsou výbory, ty vole. Výbory, ty vole. Cože? Vyvozuješ jedno z druhého, ale prosím máš 10 random ezotericky vypadajících. No, úvah. Znamená... No ty úvahy jsou exotericky a mám se podivu, co mi to vychází. No počkej, on mi dělá se hlavě, to myslím si jistý, tak dokud na to jistáš, aby to přepsal, že jo? Takže tady nechám tohle, že jo, C na druhou plus y. Všechno nechnu. Tady nechám x plus y. Plus. A tady nechám C na druhou plus x y. No a tady bude dole C na druhou plus x y. A zase se vpadne. A na to špatně. Máš tam 4 tečky, jestli tam všemu. Krát zlo mi tu chybí. Který bylo píše furt jako do zemi. Kdybych ho napsal předtím, tak na něj nikdy nezapomeň. Jo, to jsem tě rovnou, no, když končíš ten, takže už to si pakhle někdy nezapomeníš. Doufám. Tak, C na druhou plus y. No, tady bude C na druhou plus y plus Z krát x plus y. Co to bych vědět, budu zavrtu? Tak. Rád škrtáš to, co už jsi napsal. Tak. Dobrý, nech to. Ale co špin ze toho skalpel. Ale to by ti mohl jen. No. Tuto můžu dát pryč. To můžeš. No, čímž udělám tuto. A ty to, co ti zbyde. Zbyde mi tam... A já myslím, že to bude ještě dokonce špatně nebo správně. C na druhou x plus y plus z. C na druhou plus y over. To dost není? Není. C na druhou plus x plus y plus z x plus y. Tak, já jsem měl se správně, akorát A, B, takže C na druhou, to je, máš XYZ, že jo? Yeah. Nahoře máš mít všechno z C na druhou, to tam máš, ano, XYZ. Z, no X na druhou, Y na druhou a Z. Na Z na druhou, tam máš nikdy Z, C na druhou, Y na druhou. C na druhou. No, plus kombinace všech tří. No ten Y tam není z C na druhou, to je dobře? A pak tam má být kombinace všech tří, která ti tam chybí. Má to být XYZ nikde. To je to sranda hledání chyby. No, že se dobře jsem mluvil. XY Z to má? Jo, tam máš XY. Tady XY. Jo, jo. Tak to znamená včíst. Dobrý, a v jmenovateli má být cena druhou plus kombinace UV, U dvojitý V, takže XY, XZ, to tam máš, plus YZ. YZ, jo. Ty vole, vyšlo ti to?
Jo, takže teď to vypadá blbě, ale když bys to roznásobil, tak by bylo vidět, že jo, to... Bylo by to vidět? Vidíš asi... Víš než já, jakože... No. Vidím zjevně, že to naopak je to samý. No to... To ne, ale takhle to vypadá jako nějaký šílený vzoreček. Když to roznásobíš, tak je tam vidět určitá symetrie. No to je, no. Tak to vyfotí, ale ukážu to druhý, abychom to nestrávili. Ne, no. Teď machruju. Je tam vlastně C na druhou x plus y plus z krát x, y, z. A dole je C na druhou plus x, y plus x, z plus y, z. Jo. Tak fajn, jestli budu matkovat, tak znači brov. Už snad na ně nejde. Když myslím. Tak, jenom bys ukazoval tu levou stranu, že jo? To je na prvnou. Jsi to ukázal? Jo, šel zlevo. Překvapivě, jo. Tak. Takže mě zajímá x plus y plus z, což je x plus y plus z, jo. 1 plus y z na druhou, což je plus z. Dvojka stráně není škrtnutá. Co? Dvojka není škrtnutá. To není dvojka, to je z. Píšu jinak. Lomeno 1 plus x lomeno c na druhou krát y plus z lomeno 1 plus y z lomeno c na druhou, což je x plus y plus z lomeno c na druhou plus y z lomeno c na druhou 1 plus x y plus x z lomeno C na druhou plus y z. Tak. I hope. Já se řeším na mobilu, takže možná ne. Ne. Aha, děkuju moc. Prosím. Přijďte zás. Tak já chápu, že to není zábavný, jako když si těla Rudolf. Není, no. To by to vyjde, no. No to nevím právě. To se rozvíjí na konci pořadu, ale teď už. Plus C na druhou. Lol. Ještě tam. X. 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 Nabíjí to, když tou kecám. A mám si, že už to mám. X c na druhou plus y c na druhou plus z c na druhou plus x y z lomeno c na druhou plus x y plus x z. Tak. Prodíte stejně? Jo. No. Jak si myslím? Okay. Takže je to samý grupa, alespoň. Ale jsem zjevný, že to je i komutativní, protože čítání násobení komutativní.
A je zjevný, že to má inverzi, prostě mému minus tu rychlost, to mám jako... Tři. Ne. No, jo, ne. Když vemu nějakou rychlost z tohohle intervalu, no. Nebo nic, co neutrální prvek, tak to je nula, že jo? No, jasně. To jsem ukazoval, že jo? A inverzně, že potřebuji ke každému najít tak, aby mi vyšla nula, tak u najdu minus u, na tam určitě bude, a dohromady mi dají nulu. Vím třeba rychlost 10, tak bude minus 10. Ano, no, že bude nula, jo. Takže to grupa, a byla grupa. Mm-hmm. Tak třeba se někdo dostal tomu víc, protože vždycky bych uzíral tady, kdy vidím poutu grupových věcí, aby se nerozumím, tak něco. A Benova je ta, co má... komu to tady kulový. To, aby se v těch pojmečích nestrácel, se to může přesně tak. Nebo taky komutativní, ale bylo častější. Make sense, ne? Já jsem věděl, že má něco navíc, ale jsem věděl, co si. To by bylo hodně nebrný, kdyby neměla. Grupa nebo také Abelova grupa. Je grupa, která nesplňuje to. Co mám tu nějaký? Ty jasno. Například na hejného větu, ale na ta hejného větu. Tyhle, hejného větu, jako když půjdu vystřelit na Jelena. Asi nejde. To bylo vlastně vyvtip, vyfotíš to prosím. Už je to nevyfocený, no. Říkala jsi nevyfocený? Aha. Ještě to není vyfocený. To by se nám nebyl někde nějakým záběru. Myslím, že už jako. Naše učitelka má matematiky, když někdo u toho udělá blbost, tak občas říká, že se s tím může zajít akorát co panem Hajným. Tak o tom Hajným si něco řekneme. Byl jsem chytrý. To zní hrozně německy. Ne, možná. A? Je to Heine, no? Tak jsem to německy. Okay. A ty mu to fušuje Heiny, a ne moc úspěšně. Takový matematika. To je takový. Jo, tohle, to je strašný. Potom vždycky čtu vášnivé diskuze o tom, buď je to nejlepší, nebo nejhorší na světě. A já hlavně nevím moc o čem to je, že to jako prakticky, co jsem tam koupil, ale jako... Ale, já to o tom neznám moc detaily. Já jsem se snažil zkoumat hledat a on v podstatě nic moc... Myslím, že kdybych chtěl něco praktického, tak spíš zkusím jako Montessori matiku nebo něco. To je praktická, že? A ty si jmenuješ matiku. On to dělá podobným způsobem i stejně licencování. Prostě jak je za plexy prachy dostaneš materiály. Tak víte, to znamená, že... Ne, není to jezdíčkou. To je tam nakonečně. Jo. Takže máme nějaký A, tady je tohle funkce, která zobrazuje odtucem. Mm-hmm. F je definovaná na prstencových okolí. A se dá to hodně dobře číst, prstenc okolí. A, tady je taky. Potom jsou ekvivalentní tyhle podmínky. Z čeho je to zobrazuje z M? Dorm? To je nějaký definiční obor prostě. Jo. Okay. Jo, každá funkce má definiční obor, to je jako množina, tu množinu, protože ta množina značí M. Okay. X se rovná jaký A. Právě tehdy když. A myslím, že ty to znáš? I A je mi blízký. I A, co? Pro každou posloupnost. XN. Na střední, teda. Pro IA. A vidím, že jsme se našli. Takovou, že ty XN jsou z definičního oboru ty funkce. A pro všechny přirození platí, že žádný z těch bodů není ten bod, kterým se má blížit ta funkce. To je tohle. Okay. A ještě k tomu platí, že limita... Sedíte, to mi to píšeš. Ne, tady stojím a protahuji závis. Z určitý úhlu není něco vidět na to tabule. To mi musíte říct. A nebo přijít, no. A možná to je lepší variant. Ale si to koublí, že? Platí, že? No, to už to nevyjde. To nevyjde. Limita z posloupnosti. Jo, to není limita funkce, ale posloupnosti. OK. Bm, teď nekonečno zjemně. Se rovná A. Tak, jsem řekl a prostě brutální věta. Limita fixe A je ekvivalentní tomu, že pro všechny XN... Jo, já jsem furt přemýšlel, co jsem na ta šipka doleva. No, dejme tomu. To je nějaká limita A, v bodě A. Aha. A já říkám, že když tady budu brát nějakou posloupnost,
která bude k tomuhle a nikdy to bude to v limitě, nikdy se to nedotkne tohle, kde ty body, ty funkční hodnoty, je dolezou k tomu velkému A. To v podstatě říká ta věta. Aha. No, tady je to intuitivní, tohle mi trvalo asi hodně dlouho pochopit, co se nevíte, a nevím, že je příklad. Protože tím se spíš ukáže, že nějaká limita neexistuje. Nejdou dvě posloupnosti, které tohle splňují, no. A budou, ty limity vyjdou různě. Ale limity nemůžou jít různě, tak to ukážu, asi pak rovnou. Míme limitu funkce. Jsem obrázku, teda jsem příklad, kdo jsem to jako pochopil nejlíp. Limitu funkce hodně 0, ta funkce je sinus 1 lomeno x. Jo? To vypadá asi takhle. A tady bude brutálně zakmitá a pak pomalu. Zkus si to dát jo. A uvidíš, že nejsem takhle jako odpravil. Dával jsem ji na tabule, to jde. Jo. Dával jsem smysl, že tak bude. A teď se ukáže, že v nule není žádná limita týhle funkce. A protože z grafu to moc nevykouká. Tak já si mám nějakou posloupnost, xk, která je 1 lomeno... Já myslím, že z toho grafu je to zjevený, že tam se to neuklidní. K... dvě kápy. Tak, takže tohle je limita. Musí, teda, tohle je posloupnost, a abych splnila předpoklady hejného věty, tak musí nekonečno jít k tý nule, jo? Ta limita. Co se ti asi vede? Poleč, čeho to bude? Jo, tady. No, limita tý posloupnosti, musí na ten bod A. A moje A je nula. Jo. Což mi jedně jde, že jo? Jde asi být to člověk, je tam jméno K a včetal jmenovatel a vidí, je to k nule. Jo, nikdy se to, ne, co se to nesmí stát, nikdy to nula nebude, že jo, tohle, posloupnost. To nemůže se to stát, to by bylo, že jo, to jsou prostě kladní čísla. To nebude nikdy nula, takže to je nějaký splněný. No je to jedno, jméno něco, že jo, takže to nula. A teď ukážu, jo, a limita f, teda jako f je moje sinus, jako argument beru tohle. Jo, místo x píšu tohle. Takže mám limita sinus a 1 lomeno pi půl plus 2 kápi. Jo, tohle je jasný? 1 lomeno 1... Takže ne. A to nedořekl, ne? To tady je celý důle. Jo. To je, co tam je ta říká, že jo? Vem si tu funkci a funkční hodnotu ber tu posloupnost. To není předpis. Což, jo, a pořád důle, že jo? Ne, samozřejmě, že ne. Krádek nekonečno. Tak. No to není. Mě jsem přát, tady chytle, tady mám posloupnost za funkci. To člověk musí domyslet, teď mám posloupnost. Vem je ta sinus 2k pi plus pi půl. 2k pi plus pi půl. A to z grafu. Co tyhle body, že? Jo? Jo. Takže tohle je jednička. Tak. Ale to musí platit pro všechny posloupnosti, které splňují tohle. A já budu najít dynamickou posloupnost. A to já. Jsem přemýšlel, což je 1 lomeno 3 poloviny plus 2 kápí. Takže zase jde k nule zjevně, jestli jim bude potrhle. No. A zjevně nebude nikdy nulová. Takže splňují tohle i tohle. Vemu si limitu posloupnosti takový, že... Nejde 3 poloviny pi. To říkám, že tak. Měl jsem 1 lomeno tohle, takže rovnou budu psát tohle, že jo? Aha. Z 2 kápí. Co jsou ty spodky? Co jsou ty spodky? X, x ne? K vím. X klidně taky. X mě zajímá, co jsou tyhle body. No. Jo. Takže tady jsem někým řednice. Takže jsem našel takový dvě, poslouchu si ty všechno splňoval, ale mají různý limity. Takže nemůže platit ani, že to má nějakou limitu. Takže tohle posloupnost, funkce nemá limitu. A tohle strašně ustává věta, jako že pak člověk si může třeba dokazovat takové ty věci, které má dokázání už posloupností. Tak v bodě, že jo? Aha. Že limita toho jednoho, limita toho druhého. A prostě začne tím, nechť máme posloupnost, která tohle splňuje. Aha. A pak to udělá přes důkaz, který už má asi posloupností. Protože to je právě... Pokud ty věty, a pak to udělá přes důkaz?
přes důkaz posloupností. Yeah. Zde většinou buď už má, nebo je lehčí. Mm-hmm. Protože tady je ekvivalence. A tu břecaku. A to je teda Heineho něco? Heineho věta. Ty bude důkaz? No ne. Jestli ho nevymyslíš teda? Já ho ne. Já ho nedám. Jako, když jsem ho čet, tak jsem ho chápal. Když bych musel napsat a jsem zkusit se znovu. No to. Tak do důkaz jsem musel čátka a tačky. Co? Tak hvězdy a pruhy. To nemáš? Jo, takhle. Tady je vidět, že to platí pro každou funkci. Tady to jsou hvězdy, to jsou pruhy. Tak a teď tu mám nějaký grupy. Nějaký zajímavý, nebo tady jiný, než jsme dělali teď, abychom třeba dělali ty samý. Jestli chcete dělat grupy. Myslel jsem si to. A ono je to vlastně logický, že jo? V limitě, tak ty jdeš jakoby po všech číslech. No, to je v tom si vybíráš prostě nějaký body. No a pak se vybereš jiným stylem a měl by ti víc. No, jasně. Stejně. Vždycky všechno logicky, když už ti to došlo. A i ten důkaz by musel